Dobrý den, vítáme vás u Plants vs Zombie. Takže začínáme to úder, nebo jak se to jmenuje, bose. Takže PopCap, jak vidíte. Kytky a tady jsou zombíci. Kam to, nevím, jak dlouho můžu natáčet, ale tady je zombík! Vidíte, zombík, zombík, tohle je on. Jak vidíte, tak už natáčím. Tak pojď, zombíku. Zombí. To pojď. Dej si zpátečku, salabe! A teď zase se trochu rozpal. Hej, to si měl už být mrtvý, ne? A ty na to. Zombie and brains. Nebo co to? Vidíš, teď řekli brains. Ten jich. Brains. Takže tohle stok jsou všechno zombíci. 3 zombíci, 1 vítěz. Pojďte si provozky, no pojďte vy sraby. Srabotky, slabotky, srabe. O, někdo se asi naštval. Tak pojď, něco si na tebe vyzkouším. Pojď. Ne. No, taky se to bude hodit na nahrazení. Ty vogo. Zombíci jsou slabí, jsou slaboučci. Zombíci jsou slabí, jsou to srábíci. Zombíci jsou slabí, jsou to prasata. Zombíci jsou slabí, to jsou prasata. Zombíci jsou prasata, velké prasata, velké prasata, velké jako tohle stok. Pojď, srabe, pojď. Přidáme trochu štěvičky. Jak slyšíte, tak tohle se tím zombíkom stalo. Takže je penízka. Hej, ty mi to nežer. Buec, co postižený, buec. Ne. No, tak to je jedno. Nejsem blázen. No, tak trošku jo. Jako teď. Tady je doktor Boss. Myslím, že za chvíličku budeme končit, nebo co? Myslím, že jsem něco přesadil špatně. Když tak se uvidíme u dalšího dílu. Je mi líto. No tak, když tak. Čau. Počkat, jak se to vypíná. Jak se to vypíná?